Lidé mají určité mylné představy, pokud jde o minimalismus. A Vánoce nemáme moc výzdoby, žádné dárky, žádná zábava, prostě takové smutné. A to prostě není pravda. Myslím, že je na tom něco pravdy, například, že si nedáváme dárky. Vysvětlím to. 60% Američanů cítí, že svátky jsou nejvíce stresujícím obdobím roku. Já jsem před pár lety patřil mezi těch 98%, když jsem byl o Vánocích mnohem konzumnější. Pamatuji si, jak jsem zůstával vzhůru celou noc na den díků vzdání, abych šel na Black Friday nakupovat. A celý prosinec jsem chodil z obchodu do obchodu. Snažil jsem se najít a sehnat dárky pro každého. Upřímně spousta krámů, který vlastně vůbec nepotřebovali, a pak jsem zase dostal hromadu věcí, které bylo sice fajn dostat, ale za pár měsíců jsem je stejně nepoužíval. Ale teď za posledních pár let se opravdu snažím začlenit minimalismus do svých Vánoc, aby byly svátky méně stresující a mohla si je užít. A tak trochu vynechat tu celou komerční konzumní stránku Vánoc. Věnuji čas, energii a peníze věcem, které jsou naplňující, zábavnější a méně stresující než to, co jsem dělal dřív. Za prvé, ano, zdobíme na Vánoce. Mám živý stromek. Šli jsme ven, porazili ho jako zvířata a to jsme vždy dělali, mít živý vánoční stromek. Takže to je pro nás docela důležitý. Líbí se mi, jak voní, jak vypadá ta útulnost. Není to sice tak minimalistické jako umělý stromek nebo žádný stromek, což dělá mnoho z vás, ale osobně si to opravdu užívám. A vlastně jsme na tom i trochu ušetřili, protože jak můžete vidět, jedna strana má na sobě jenom málo věcí. Byl to stromek ve slevě za $40, ostatní stály 70 nebo 100. Každopádně máme nějaké dekorace, které dáváme ven. Není toho moc, upřímně, je to tak 10 nebo 15 věcí. Ale nemyslím si, že je něco špatného na tom. Trochu si vyzdobit na různé období a užít si je. Nemusíte mít vždycky úplně prázdno, myslím, že hodně lidí bere minimalismus až do extrému. A i když to pro ně může být správné, pro mě je to jinak. Víte, užít si trochu sváteční atmosféry, aniž bych to přeháněl a trávil 3 dny zdobením celého domu. Myslím, že by to už bylo moc, ale určitě je možné najít zlatý střed. Něco, na co jsme se také posledních pár let snažili zaměřit, je opravdu dělat akce, které jsou pro nás vhodné. Takže ať už to znamená říct ne třeba vánočním večírkům nebo jakémukoliv typu akce, nebo vaření věcí, které nejsou úplně nutné. Jen se snažíme zajistit, abychom i během svátků dělali to samé, co děláme po zbytek roku, protože právě o svátcích můžete být tlačeni do věcí, které nechcete. A je v pořádku říct ne. Když vás někdo na něco pozve, nebo když vás někdo o něco požádá, je v pořádku říct ne. Když to není správné pro vás nebo vaši rodinu, i když je to těžké, myslím, že jsme zvyklí říkat ano. A snažit se zavděčit všem, stejně nikdy všechny neuspokojíte. Tak to prostě je. Takže to je něco, na co se letos také snažíme více zaměřit. Mít jednodušší svátky, aniž bychom měli pořád něco naplánovaného na několik měsíců dopředu. Dávání dárků. No, letos dáváme pár dárků. Snažíme se hlavně zaměřit na věci, které bychom si stejně pořídili. Například jsem potřeboval džíny, tak jsem řekl, hele, můžeš mi koupit džíny a dát mi je k Vánocům? Abychom měli co rozbalit, když jsme teď v bodě, když něco potřebujeme, prostě si to jdeme koupit. A opravdu nechceme mít zbytečné věci jen proto, abychom měli víc věcí. Takže to je něco, co jsme už před časem určitě udělali a většinu let jsem lidem kupoval hrnky, boty nebo něco podobného, co vlastně vůbec nepotřebovali, ale to si myslím, že bylo dobré vést otevřené a upřímné rozhovory. Třeba s mojí manželkou, kdy jsme si řekli, víš co, my vlastně nic nepotřebujeme. Možná si místo toho uděláme na Vánoce nějaký výlet a dáme si jen pár dárků. Ale většinou víme, co to je, protože jsou to věci, které dobře známe, opravdu používáme, máme je rádi a užíváme si je, protože si je vlastně vybíráme sami. Ale když přijde na rodinu a přátele, je to trochu složitější. A myslím, že právě tam je důležité mít upřímné a otevřené rozhovory. A to bylo v posledních několika letech opravdu fajn, když jsem mluvil s více lidmi a prostě jim vysvětloval proč. Nedáváme tolik dárků ostatním, místo toho se více zaměřujeme na zážitky. Takže třeba dáváme dárkové poukazy, víš, na masáž nebo víkend pryč, nebo lístky do kina, nebo něco takového, kde to bude zážitek nebo vzít někoho na večeři. Myslím, že to je rozhodně naplňující a příjemnější zážitek pro všechny. A pak se nemusíš cítit pod tlakem, že oni mi dali tohle a já jim dal tamto a jejich dárek je dražší a jestli se jim to vůbec líbí. A je to taková ta věc, která se pojí s dáváním dárku, takže si myslím, že je dobré o tom mluvit. Jako třeba,
Hele, pojďme se prostě všichni sejít a nedávejme si dárky. A užít si společnost ostatních a necítit tlak, že musíš každému ve svém životě něco dát. Co letos vlastně děláme s mojí rodinou je, že se všichni složíme a pronajmeme si třeba na víkend nebo na celý týden nějaký Airbnb a prostě se sejít někdy po Vánocích, jen tak spolu být, vyrazit ven a něco podniknout. Což bude mnohem příjemnější a opravdu si to spolu užijeme. Místo toho, abychom měli hromadu dárků na Štědrý den ráno, které většina z nás po zbytek roku stejně nepoužije, to může vést k určitým dilematům, například když vám lidé dávají dárky, které jste si nutně nepřáli, nepotřebovali nebo pro ně nemáte využití, prostě vám nesedí. A právě v takových chvílích je důležité být vděčný té osobě, že se snažila pro vás udělat něco hezkého, i když už třeba tu věc máte dvakrát nebo z jakéhokoliv důvodu ji nemůžete opravdu využít. Ale zároveň být k nim upřímný a otevřený a třeba jim to dát vědět. Hele, opravdu si toho dárku vážím, ale nemůžu ho využít, takže ho dám někomu, kdo ho využije, nebo ho příští rok daruji dál. Buďte upřímní a otevření ohledně toho, co a proč ve svém životě děláte. Nenechávejte si věci jen ze špatného svědomí, abyste neurazil. Vím, že jsem to určitě udělal, když jsem si nechával věci doslova přes rok a ani jednou jsem je nepoužil. Kdyby ten člověk přišel a zeptal se, jestli tu věc mám, měl bych obavy a chtěl bych říct, ano, mám ji, používám ji. Díky, bylo to skvělé a místo toho, abych byl upřímný a řekl jim pravdu. Myslím, že to nakonec povede k lepším vztahům a bude to lepší pro tebe, tvůj život i tvé přátelství. Nebo vztah s druhým člověkem. Aspoň to je něco, o co se snažím víc, aniž bych byl, víš, nějaký hulvát. Rychle jenom. Chtěl jsem ti jen dát vědět, že jsem právě spustil členství pro kanál. Stojí to jen $3 měsíčně. Jsou tam podcastové živé přenosy, extra videa, víc zákulisních věcí, otázky a odpovědi, jako spousta dalšího obsahu navíc. Zvolil jsem nízkou cenu, kterou bych zaplatil i já, takže doufám, že hodnota bude mnohem vyšší. Každopádně, klidně se na to podívejte. Nezapomeňte se přihlásit k odběru a uvidíme se příští týden.